Ve čtvrtek 19. května navštívil oblastní nemocnici Příbram hejtman Středočeského kraje dr. David Rath. Kromě něj do nemocnice přijela i doktorka Kateřina Pancová, ředitelka krajské nemocnice Středočeského kraje, a přítomen byl i ředitel oblastní nemocnice Příbram dr. Stanislav Holobrada. Hejtman si s dalšími hosty prohlédl probíhající práce na komplexní rekonstrukci křídla D3 monobloku. Cena stavby je cca 200 milionů korun, které nemocnici poskytl Středočeský kraj. Hejtmana Davida Rátha jsme se zeptali, jak je zatím s rekonstrukcí spokojen. Jsem docela spokojen, protože stavba, respektive rekonstrukce, je v plném proudu. Rekonstruujeme starou část monobloku, kde byla lůžková část. Bude tam dále lůžková část, 80 lůžek, ambulance, především tedy chirurgie a ortopedie. Zhruba do jednoho roku pacienti získají k dispozici velmi kvalitní nadstandardní pokoje, jedno až třílůžkové s vlastním sociálním zařízením, tedy záchodem a sprchou, na skutečně té nejlepší, nejmodernější úrovni. Takže myslím si, že to příbramskou nemocnici posune zase o značný krok kupředu. Celá budova D pochází z roku 1955 a tomu také odpovídá nejen její architektonický výraz, ale i neuspokojivý stav budovy, inženýrských sítí, nevyhovující vnitřní dispozice. Probíhající komplexní rekonstrukce toto vše, alespoň v tomto křídle budovy D, vyřeší. Dojde tak k výměně oken, zateplení obvodního pláště, přestavbě dalšího patra a výměně inženýrských sítí. Podrobněji hovoří o komplexní rekonstrukci ředitel oblastní nemocnice Příbram. V dnešní fázi je to všechno vybouráno, takže předpokládám, že tak během měsíce se začnou teprve ty vlastní konstrukční práce. Ty ostatní podlaží jsou lůžkové stanice, které budou ve standardu pro dvou a tří lůžkové pokoje, ale nad standard jednolůžkový v takovém modelu, který je vidět případně na plakátech, které jsou v naší nemocnici. A věřím, že pan hejtman byl spokojen, protože já jsem spokojen s postupem prací, byť jsme měli nějaký skluz v zahájení, tak všechno nasvědčuje tomu, že by stavba měla být dokončena koncem roku. Po zprovoznění upravené části budovy D se změní její prostředí téměř k nepoznání. Pracoviště odborného personálu se dispozičně posune mnohem blíže hospitalizovaným pacientům. Kromě kvality nového vybavení bude další zásadní změna v mnohem příjemnějším prostředí pro pacienty i personál.